Hezké dopoledne a dobré ráno. Mým hostem je novinář, zahraniční zpravodaj a reportér České televize David Miřejovský. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Máme před sebou knihu Amerika na mužce. Do Spojených států se vypravíme zcela jistě, ale vy jste z Ameriky přijeli s rodinou na začátku srpna 2022. Skoro deset let jste tady v Česku vlastně nebyli, když samozřejmě nějaké návštěvy proběhly, dětské prázdniny a tak dále. Ale stejně, jak vidí člověk Česko po té, co deset let nebyl doma? Docela dobře. Já si užívám třeba i přístup českých úřadů, protože sice tady na ně spoustu lidí nadává, ale potom co jsem zažil ve světě, tak já musím říct, že jsem snad tady neměl špatnou zkušenost. Takže mě to docela přišlo dobrý vrátit se zpátky. <laughs> já jsem si vzala vaši knihu Amerika na mužce a když jsem ji listovala, a začítala jsem se do ní, tak jsem přemýšlela o tom, proč jste se zaměřil na zbraně? Protože kdyby zahraniční zpravodaj po čtyřech a více letech v Americe chtěl něco vyprávět, tak by určitě mohl vyprávět daleko méně chmurný příběh. Já, když a líbě vlastně, by se to prodalo, pardon. <laughs> to je klidně možný, ale pro mě je to velký téma, já zbraně mám a i kvůli tomu, když jsem si procházel vlastně ten seznam, co jsem udělal ve Spojených státech, kolik živých vstupů a reportáží za ty čtyři a půl roku, tak mě samotného překvapilo, jak moc těch témat mělo nějaký vztah ke zbraním, kolik jsme tam pokrývali různých střeleb, šílených střelců ve školách, na dalších místech, různých demonstrací a vlastně i jak moc téma zbraní, zbraňových zákonů, jejich možného omezování a podobně mělo vliv na uh, ty různé politické kampaně, ať už prezident, v prezidentských volbách nebo na té lokální úrovni a vlastně jsem si po těch čtyřech a půl letech tohleto téma i nějak sám v sobě potřeboval utřídit a proto vznikla tato knížka. Hmm. – Viděl jste film Michaela Moora Bowling for Columbine? – Viděl několikrát. <laughs> – já jenom pro naše posluchače, je to vlastně kauza, kdy dva teenageři zabili 12 studentů a učitele, dalších 21 postřelili, následně spáchali sebevraždu a zanechali za sebou nejkrvavější školní střelbu vůbec v americké historii. Tehdy, tehdy, v roce 99. A tehdy to vlastně odstartovalo asi i ta pozornost médií vlastně podobné případy. Já, když se o tom bavím se svojí předchůdkyní ve Spojení státech Petrou Flanderkovou, která vlastně do Spojených států jako zpravodajka České televize přišla v té době. Taky napsala předmluvu k taky té knize. napsala předmluvu ano. Uh -huh. Tak ona se tam vlastně věnuje tomu, že toto byl v té době jediný obdobný případ, který Ameriku naprosto vyděsil. Já, když jsem byl ve Spojených státech, tak podobných případů, bohužel jsem za ty čtyři a půl roku zažil opravdu hodně. Vlastně jsem přišel do Spojených států ve chvíli, kdy se odehrál masakr v Parklandu na Floridě a odcházel jsem, když se odehrál masakr v Uvaldí v Texasu. Obě dvě tyto střelby vlastně mají podstatně víc obětí, než byla ta vámi zmiňovaná v Columbine. Je dobré takové věci medializovat nebo ne? Protože ono to vždycky vyvolá šok v té společnosti, ale nestane se vůbec nic na té legislativní úrovni. Jenom to, že pak někdo vidí, že je možné jít do školy, vzít si tátovou pistoli a postřílet pár spolužáků. A nebo v mnoha případech si ty lidé pořídí tu zbraň legálně, protože jim 18 nemají žádný záznam. A to já tam vlastně v té knižce řeším. E, I to, e, jakým způsobem my jako novináři k tomu vlastně máme přistupovat. Já třeba vůbec nemenuju e, ty útočníky, nevěnuju se těm jejich motivům, protože v naprosté většině mám pocit, že to byly lidé, kteří se prostě chtěli jenom proslavit a neměli jak jinak, nedokázali si představit nic jiného, než že prostě ve mou pušku, ať už nebo svojí a půjdou postřílí co nejvíc lidí a tím dostanou do veřejného prostoru své jméno. Proto já je nemenuju a myslím si, že by to neměli dělat ani kolegové, protože tím vlastně jim splní přání, že je de facto proslaví, což je strašné. Mm – -hmm. um, No, um, já jenom směřuji vlastně k tomu, jestli uh, některé ty věci, protože... Dost často, když řeknu, kdo jsem a co dělám, tak se nedozvídám nic dobrého. No jo, novináři, prostě vy všechny strašíte, prostě ty zprávy jsou takové a většinou jsou špatné a tak dále. Proč nám neřeknete taky něco dobrého? To je velmi častý argument. Jakým způsobem vy tomuhle čelíte? No, já se snažím poukazovat na příběhy těch obětí a jejich rodin, dát jim prostor, ukázat je i tou svojí přítomností třeba na místě té tragédie, přitáhnout pozornost i těch samotných úřadů ve Spojených státech k těmto lidem, protože tyto lidé potřebují obrovskou pomoc, ať už psychologickou, nějakou humanitární a, a další. Když my jako novináři na tyto případy nebudeme poukazovat, tak oni nezmizí. Ty střelby ve Spojených státech a další tragické případy budou dál, jenom k ním nepřitáhneme pozornost třeba těch lokálních státních anebo i federálních úřadů. A já si myslím, že by to mělo sloužit i jako jako varování tady v České republice, aby lidi přemýšleli o těchto možných hrozbách a myslím si, že máme na rozdíl od Ameriky ještě možnost jim nějakým způsobem předcházet. Hmm. Do jaké míry je to bezpečnostní paranoja právě vyvolaná tím, že se bojím díky tomu, co všechno jsem viděl v médiích a do jaké míry jsou v tom drogy, hloupost, chuť se proslavit, Dá se to nějak spočítat? V těch Spojených státech pořád jsme v Americe. No, spočítat se to svým způsobem dá. Dnes víme, když si uděláme statistiky, že denně tam po zranění způsobeném střelnou zbraní umírá přes 120 lidí. V naprosté většině jsou to sebevraždy, se kterými by se snad něco dělat dalo. Ten zbytek jsou právě různé vraždy, kriminalita a potom také tyto masové útoky, střelby poslední době tam dochází ke značnému nárůstu těchto případů. Vlastně v tomto roce těch případů masových střeleb, které jsou definovány jako střelby, při kterých zemře nebo je zraněno čtyři a více lidí s výjimkou toho samotného střelce, jsou v průměru přibližně dvě denně. V porovnání s celkovým počtem těch obětí střelby nebo střelných zbraní, zneužívání střelných zbraní je to málo, ale to jsou případy, které samozřejmě tu společnost děsí, protože nikdo kdo si teď nemůže být už jistý ve Spojených státech, prakticky na žádném místě, ani ve škole, ani v kostele, v práci, na ulici. Ta, ta kriminalita a střelba je tam hodně všudy přítomná a jestli se třeba ještě před 10-15 lety tyto případy soustředili především v nějakých těch problematických čtvrtích, tak dnes už to tak není. Vy jste v té knížce Amerika na mužce se věnoval hodně těm obětem. To jste musel absolvovat obrovské množství bolesti a velmi těžkých rozhovorů. Je to tak? Je něco, co je nezapomenutelné pro vás? Nějaký moment, nějaký střih, nějaký záběr, nějaká věta? Je jich hodně a musím říct, že. Několik takovýchto zážitků mám třeba z, ze školy v Parklandu, kde jsme právě natáčeli po té tragické střelbě hned v roce 2018, krátce poté, co jsem do Spojených států přišel, a tam tedy bylo evidentní, že se americká společnost svým způsobem mění. Že ta mladá generace, ti, kteří vlastně patřili mezi ty oběti, chtějí změnu, že. A nakonec ji i dosáhli právě na Floridě po Parklandu. Právě ten. To hnutí mladých lidí donutilo místní politiky, republikánské, podotýkám, k docela zásadním změnám amerických zákonů. Takže je evidentní, že to jde. Jenom tedy předtím musí nastat nějaká opravdu krvavá střelba, aby ta společnost donutila americké politiky k nějakým změnám. A je otázkou, jestli se to podaří třeba i na té federální úrovni, kde demokratičtí prezidenti o tom mluví už opravdu velmi, velmi dlouho a třeba po té velice tragické střelbě v Connecticutu ještě za vlády Baracka Obamy, to vypadalo, že skutečně tedy se demokratům podaří prosadit nějaké zásadní změny v těch zbraňových zákonech a omezení vlastnictví zbraní, ale nakonec se to ani Baracku Obamovi, ani jeho viceprezidentovi, dnešnímu prezidentovi Joe Bidenovi nepodařilo. Hmm. Jsou lidé... Hmm kteří se s vámi nechtějí bavit, jako pozůstalí, rodiče, obětí a tak dále, nebo jste se spíše setkal s nějakou větší vstřícností a jak snadno se vysvětluje, že malá země uprostřed Evropy, o které třeba někteří ani nevědí, kde je, má zájem o taková témata naprosto většině ti lidé o tom hovořit chtějí, chtějí se vypovídat. Ono je to také tím, že my vlastně přijíždíme k místu té tragédie, ať už je to školní budova nebo nějaký bar, nějaký kostel a podobně, kde se předtím pár hodin předtím střílalo A ti lidé, kteří tam přicházejí, se potřebují, mají sami potřebu se nějakým způsobem rozloučit, vyrovnat se s tou situací. A to jsou právě lidé, kteří jsou ochotní vlastně se s námi bavit, mluvit a jsou rádi, že je někdo vyslechne. Jaké to je být tam v tom? obrovském klubku novinářů. My to vydáme jenom ve filmech, ale ten pocit toho člověka, který je v tom zaangažován, ten neznám. Já se snažím v tom velkém klubku novinářů být jenom ve chvíli, kdy třeba přichází na místo nějaký místní politik, ať už z republikánské nebo demokratické strany, který většinou na takovémto místě říká, že musíme něco udělat, musíme nějakým způsobem do budoucna zabránit opakování podobných tragédií. To jsem tam slyšel opravdu mnohokrát, ale za těmi konkrétními lidmi, příbuznými, obětí nebo za těmi lidmi, kteří přežili tu střelbu na tom daném místě, se snažím chodit ne v tom, klubku, ale být s nimi sám a nějakým způsobem nejdřív s nimi hovořit, naladit se na nějakou vlnu jejich a, a získat trochu jejich důvěru, rozmluvit a teprve potom si s nimi stoupnout před kameru a, a bavit se dál. Hmm. Věřím tomu, že těm lidem tam, kde se to stalo, pomůže spíš komunita než stát. Je to tak? Mnohdy ano, ale bohužel tedy ve Spojených státech těch střeleb už bylo tolik, že celý ten vlastně systém podpory je už na mnoha místech tak zdokonalený, že skutečně přijíždí celé týmy, které pomáhají těm obětem a jejich rodinám. Jsou to často třeba různé nevládní církevní organizace. Já tam vzpomínám třeba právě na střelbu v Santa Fe, kde jsem vlastně poprvé viděl reakční tým z církve kazatele Grehema, který tam opravdu přijel velice rychle. A v těchto částech Spojených států, jako je třeba ten jejich, kde jsou lidé opravdu hodně věřící, tak oni odvádějí neuvěřitelnou práci, kdy se s těmi příbuznými lidmi modlí a podobně. Doráží tam ale třeba také týmy s zlatými retrievery, vlastně s těmito psysky, které Comfort si mohou... Pet. Přesně tak, které si mohou děti, ale i dospělí vlastně pohladit a řekněme, vyrovnávat se s tou děsivou životní situací, kdy ztratí někoho blízkého i tímto způsobem. Um, je to tak těžké téma a vypadá to, že v Americe téměř bezvýchodné protože těch střeleb v podstatě přibývá. Je to tak, vlastně v letošním roce těch masových střeleb, jak jsem říkal, je vlastně v průměru dvě denně, což je děsivé číslo. My jsme se tady před malou chvíli bavili o střelbě v Columbine s více než desítkou mrtvých, to je téměř 25 let a do dneška si to pamatujeme, ale podobných střeleb za posledních pět, Deset let bylo podstatně víc, a obávám se, že vymenujeme možná tak těch nejděsivějších pět v těch školách, především základních, které na nás mají obrovský vliv a dopad, protože si je pamatujeme, protože tam bylo obrovské množství malých dětí zavražděno. Ale těch dalších střeleb je, je strašně moc ve Spojených státech. Ozbrojují se američané právě na to konto? Ano, mnozí třeba v těch jižanských státech, kde vnímají tu možnost, Vlastnit zbraň jako jedno ze základních práv, a zaručených ústavou, kdy to vnímají vlastně jako součást té své svobody, tak tam se ozbrojují. Zase třeba na tom severu, severovýchodě, tak tam by mnozí zase nejraději zbraně zakázali a mají pocit, že toto je ta cesta, jak se vypořádat s tou situací, která ve Spojených státech je a skutečně není dobrá. Hrozí, protože já jsem četla rozdělené Spojené státy, hrozí to, že budou Spojené státy jednou rozdělené? Já si nemyslím, že budou rozdělené jako země ve smyslu tom fyzickém, ale mentálním. Tak to už vlastně jsou, protože. Se tam po těch posledních letech vygenerovaly dvě části, jedna ta, řekněme, liberální, druhá konzervativní, které vlastně spolu nedokáží vůbec mluvit. Já jsem měl to štěstí, že jsem žil v hlavním městě Spojených států Washington, D.C., což je vlastně taková demokratická, liberální bašta. A část mé rodiny, protože babička byla američanka, zase žije ve Virginii, jižní části, což je zase taková, řekněme, republikánská bašta. A já jsem přejižděl mezi těmito dvěma částmi, a vlastně jsem viděl, že ti lidé, ať už moji sousede, demokrati a moji příbuzní republikáni si vlastně vůbec nerozumí. Třeba když jsem přijel na tu farmu, kde ještě stále žije teta, sestra babičky, která teď bude 98 let, tak ona, její rodina vlastně příliš nerozumí tomu, proč by se měli vzdávat těch svých zbraní, považují to za naprosto přirozenou součást života, jednu z těch základních svobod a ti demokrati, naši sousedi zase v tom Washington DC vlastně vůbec nechápali, proč by někdo ty zbraně vůbec měl mít, k čemu je vlastně potřebuje. Do míst, kam běžný turista nezavítá ve Spojených státech, se dostal můj dnešní host, reportér a také bývalý zpravodaj České televize, nejenom ve Spojených státech, amerických, David Miřejovský. Z těch míst, kam běžný turista nezavítá, kam byste mě vzal, abych viděla druhou stranu Ameriky? Já bych vás vzal na místa, kde třeba prošel hurikán, a to jsou opravdu místa, kam člověk běžně nejezdí, protože co by tam dělal. Ale najde tam, tak jako já, když jsem tam s kameramanem tehdy Petrem Kolnerem vyrážel, ty velmi chudé komunity. Třeba ty v těch trailer parcích lidi skutečně na okraji společnosti a nejde jenom o etnické menšiny, jde třeba i o skutečně velmi chudé komunity bílých američanů a to je úplně jiný svět, než člověk vidí v těch velkých amerických městech. Co uvidím? Uvidíte mnoho podob chudoby ti lidé třeba mají auta, protože bez auta v těchto částech Spojených států, ať už je to třeba jich severní Karolíny a podobně, se člověk nikam nedostane, nedostane se do obchodu, nedostane se na úřad vůbec nikam, takže auto je tam povinností, ale při současných cenách benzínu ve Spojených státech je pro tyto lidi čím dál vlastně složitější jakýkoliv pohyb, někam dojet, něco si zařídit a tyto komunity mají narůstající problémy a bohužel tím jedním průvodním jevem je třeba právě rostoucí kriminalita, zneužívání zbraní drog. Vy jste od roku 2008 vlastně pokrýval v Americe poměrně zásadní témata. 2018. 2018, pardon. Ať už to byly prezidentské volby Biden versus Trump, COVID, zestup hnutí Black Lives Matter a tak dále a tak dále. Jak, jak nevyhořet, jak, jak, věřit v dobro, když se ještě věnujete tématům zbraní v americké společnosti? No právě jít po těch konkrétních lidech, těch jejich konkrétních příbězích. Mě právě zajímalo, jak lidé fungují ve chvíli, kdy zažijí třeba právě nějakou tuto naprosto nečekanou šílenou střelbu a podobně. Když jsem byl jednou v Texasu po, po jednom takovémto útoku ve škole, tak jsem se o tom bavil s klukem Cameronem, který byl skoro O 20 let mladší než já. A ten chlapec prostě řekl: Já jsem se odevzdal Bohu, já jsem silně věřící a díky Bohu jsem to přežil. A já se odevzdávám prostě do služeb Bohu a chci zbytek svého života, který mi Bůh prostě nadělil, věnovat charitě, pomoci lidem a podobně. Ti lidé se s tím vyrovnávají třeba právě tímto způsobem a musím říct, že narazit na. Takovéto životní osudy, na takováto závažná rozhodnutí, kdy člověk projde nějakým pravdu, nějakou děsivou tragédií, tak to tam bylo docela časté. A já jsem se právě ptal na, to, na tu naději, na to, kde lidé berou sílu jít dál po tom, co přežijí střelbu ve třídě, přijdou o polovinu spolužáků. A toto byla jedna z těch nejčastějších odpovědí, prostě položit se do toho a začít pomáhat lidem. Hmm. K legislativě a k těm případným změnám možným v Americe, i když se o nich diskutuje, dlouho se asi ještě dostaneme, ale kolik zbraní vlastně v Americe lidé vlastní? Nevíme to úplně přesně, protože tam byl takový třeba fenomén ghost guns, kdy se člověk zbraně. mohl vlastně objednat takovou jako skládačku, ne ještě hotovou zbraň doma složit a tyto zbraně neměly výrobní čísla. A nevíme úplně přesně, kolik jich bylo v posledních letech prodáno. Nicméně po těch velice děsivých střelbách v těch posledních dvou, třech letech nakonec tedy politici přišli s tím, že tyto zbraně vlastně jsou zakázány, nebo už do budoucna budou mít nějaká výrobní čísla, takže nějaká uh, statistika bude. Nicméně, kolik je ve Spojených státech zbraní? Víc než obyvatel. To víme uh, jistě. Jak je možné, že se k zbraním dostanou lidé, kteří jsou psychicky nemocní? Protože nemají žádný záznam nebo uh, prostě propadnou tím sítem těch zkoušek a, a, toho prověřování předtím, než si mohou zbraň koupit. A další věc je, že v některých amerických státech, když si lidé, vlastně soukromníci, prodávají zbraně sami mezi sebou, tak tam vlastně nejsou nutné nějaké, nějaká tato prověřování. Takže lidé, kteří by se ke zbraním rozhodně dostat neměli, se k ním ve Spojených státech v určitých případech dostat mohou a končí to tak, jak se o tom tady už 40 minut povídáme. No, vy jste se tomuhle poměrně žavému tématu ve Spojených státech věnoval i proto, že máte obavu, že by nás něco takového mohlo potkat s naší historií a s naším přístupem k celé té věci? Já doufám, že ne, ale když jsem jezdil na ta místa těch tragédií, tak jsem tam vlastně viděl, potkával lidi, kteří měli úplně stejné životní osudy jako já. To, ty, ta místa těch tragédií vypadaly úplně stejně jako uh, ta čtvrť, kde já jsem bydlel ve Washingtonu DC. Takže možná jsem až zbytečně vyděšený, ale myslím si, že bychom se tomu měli věnovat do budoucna. Na druhou stranu v České republice myslím si, že máme velmi dobré zbraňové zákony, které snad uh, nedovolují v takové míře, aby se uh, střelné zbraně dostávaly do rukou uh, lidem, kterým by se do rukou dostávat neměli. – Bavíme se o teď čerstvé knižce Amerika na mužce sezbíral jste spoustu příběhů, ať už do téhle knížky nebo pro případ, nebo pro, pro použití české televize, pro reportáže. Sam jste ale tatínek a taky jste tři děti v Americe ve škole vodil. Přemýšlel jste nad tím, co jste v těch školách viděl, když jste do jedné podobné chodil? Přemýšlel. Chodil jsem nakonec dovíc, protože nejstarší syn už potom chodil na takzvanou middle school, což je vlastně náš druhý stupeň. A na té elementary, první stupeň, to bylo ještě docela dobré, tak tam byly dvě dámy, které jako hlídaly, jestli tam nejde někdo, kdo tam nemá co dělat, ale na tom vyšším stupni tam už skutečně děti chodili přes ty detektory kovů, prohledávali jim tašky. My jsme zjistili, že třeba do americké školy tohoto typu se vlastně nesmí přinést třeba vidlička kovová, protože by mohla být použita jako zbráně, takže, tak. <laughs> takže když jsme si vybavili kružítko, přesně tak... Takže když jsme si vybavili prvním obědem a dali jsme mu vidličku z našeho krásného setu <laughs> nádobí, tak bohužel už se nám nevrátila, protože by mohla být použita jako zbraň, takže ochranka mu to zabavila a vyhodila. A kružítko a nůžky vůbec neměli. Oni snad vůbec neměli geometrii ve škole. Právě možná z tohoto důvodu, aby nějaké tyto věci nemohly být použity jako zbraň k útoku, tak vlastně možná i proto v Americe omezují výuku některých částí matematiky a výtvarné výchovy a podobně. Tak to zní naprosto šíleně, ale mě spíš zajímá, co to s vámi udělalo. Přece jenom člověk jako když už toho tolik viděl, přemýšlí nad tím, anebo to musí vypustit z hlavy, protože se nechce zbláznit? No, přemýšlí nad tím a proto vznikla vlastně tahle knížka, abych já si to sám sobě Jste nějak utvídil, vypsal a vlastně srovnal v hlavě, protože těch zážitků bylo strašně moc. A přiznám se k tomu, že vlastně po těch čtyřech a půl letech v Americe, když jsem byl na mnoha místech těch tragických střeleb a vlastně každý den, když jsem byl doma, tak jsem vodil děti do školy, tak jsem o tom vlastně neustále přemýšlel. Co vlastně vlastně dělat, kdyby začal vedle mě někdo střílet, jestli utíkat nebo se snažit toho střelce zastavit. Doufám, že to nikdy nevyzkouším na vlastní kůži, že nikdy nebudu u podobné situace. A měl jste nějaké scénáře dopředu, jak byste k tomu přistoupil? No, měl. Ve chvíli, kdybych ještě čekal na děti, tak bych se snažil utíct, kdyby tam děti nebyly. No a kdyby už se mnou byly děti, tak bych se snažil samozřejmě nějakým způsobem ochránit a pokud bych byl blízko toho střelce, tak se ho snažit nějak eliminovat. Ale bohužel tedy. Vím sám z těch případů, které jsem třeba jako zpravodaj pokrýval a natáčel, že bohužel ti lidé, kteří se snaží toho střelce zastavit, většinou nemají příliš šanci. Hmm. No, právě jsem si říkala, že jste měl možnost to konfrontovat, to, co by člověk měl jako nějaký plán B nebo C, tak s těmi lidmi, kteří něco takového zažili, tak jestli vlastně v tu chvíli člověk úplně spíš nezmrzne. Je to otázka, co, co by se stalo. Doufám, že, že bych nezamrzl a že bych nějakým způsobem byl schopen zareagovat a ochránit ať už své děti nebo, nebo lidi kolem sebe, ale dopředu to člověk nikdy neví. A znovu říkám, doufám, že se nikdy nedozvím, jak bych v takové situaci reagoval, protože ji nezažiju. Vy zbrojní průkaz máte? Kdybyste měl zbraň, střílel byste? No, v takové situaci, kdybych měl chránit sebe, své děti, rodinu, tak velmi pravděpodobně ano. Uh... Ta tradice těch zbraní v Americe, kde se to tam vzalo? Vychází to vlastně z té doby toho konce 18. století, kdy de facto vznikl i druhý americký dodatek, na který se tam spoustu lidí odvolává, který vlastně garantuje právo američanů ozbrojovat se. Pardon, to je ten dodatek z roku 1791? Ano, přesně tak, je to dodatek z. Není to komické 18. v století. 21. století? Můžeme se na to tak i dívat, ale pro Američany tento dokument, nejen ten samotný druhý dodatek, ale obecně celá ústava, všechny její dodatky jsou skutečně až posvátným dokumentem, mají to jako základ té americké demokracie, republiky a nenechají si na to šáhnout. Byť tedy je to text z konce 18. století, kdy když se podíváme, jaké tehdy byly z Zbraně, tak to byly většinou muškety nebo nějaké křesadlové pistole, ze kterých i ten nejlepší střelec pravděpodobně vystřelil dvakrát za minutu maximálně. Dnes tedy jsou zbraně naprosto běžně mezi Američany, které vystřelí desetkrát za sekundu. Jakou roli v tom celém hraje zbraňová lobby? Obrovskou. Americe? Obrovskou, ale jak říkám, tam je velká část té americké společnosti, která skutečně vnímá zbraně právo ozbrojovat se jako základní svobodu a své základní právo. A ti rozhodně nechtějí, aby toto jejich právo bylo omezováno. Já jsem se o tom právě bavil třeba i s těmi svými příbuznými. Říkám jim, no jo, ale přece jenom přiznejte si, je tady problém, že jo? Říkají, no je, ty zbraně skutečně se dostávají do rukou lidem, kteří by je mít neměli. Říkám, no a co s tím? Tak co nějakou legislativu, která by to omezila. Oni říkají, no, ale to nejde. Protože když e, už svolíme k nějakému prvnímu omezení, tak to znamená, že potom přijde další a další tzv. salámová metoda. A i když ty první návrhy jsou, řekněme, smysluplné a asi by dokázali zachránit nějaké životy, tak velice brzo se dostaneme k tomu, že omezí zbraně i nám, dobrým lidem, a to nemůžeme připustit. No, když člověk poslouchá tohle vyprávění, které tady už bez mala hodinu vedeme, tak může dospět k tomu, že Amerika je společnost v úpadku, nebo civilizace v úpadku. Hodně se o tom také mluví, vy jste o tom točil všechny možné reportáže. Když bych chtěla najít dobré aspekty současné americké společnosti, kam je půjdu hledat? A já bych zase šel za těmi konkrétními lidmi. Mně se strašně líbí na američanech, že ať přijedete i do té nejzapadlejší vesnice, tak jsou tam lidé, nebo narazíte tam, potkáte tam lidi, kteří dokáží velice jasně formulovat svůj názor. To se tam učí v té škole, jak jsme říkali, že některé věci v těch amerických školách nejsou skvělé, tak toto naopak je. Lidé se nebojí říct svůj názor do kamery, nebojí se ho říct veřejně, bytě, řekněme, sebe, ploší z našeho třeba pohledu, ale nebojí se ho formulovat, nebojí se ho říct veřejně a to je věc, kterou bychom si naopak z Ameriky mohli vzít třeba my. Já když zase natáčím tady v České republice, tak někdy lidé říkají, a já, já nechci mluvit do televize a to by mohli, mohl bych mít nějaké problémy a nechce se mi a sousedi by se mi smáli. V Americe jsem na toto prakticky nenarazil. Lidé byli ochotní prakticky kdykoliv k čemukoliv se vyjádřit. To je skvěle. A dál? No a dál, myslím si, že by se američané měli vyjadřovat právě k zbraňovým zákonům, k té situaci ve Spojených státech a hledat nějaký celospolečenský konsenzus jak dál. Protože ta situace, která tam panuje teď, mám pocit, že nejen z mého pohledu, ale z pohledu vlastně většinové americké společnosti skutečně není dobrá, je třeba s ní něco dělat, ale Amerika v těch posledních letech tedy skutečně neví, jak dál. Hmm. Já jsem spíš, když jsem se ptala a co dál, tak jsem hledala nějaké další pozitivní stránky té americké společnosti. Americká společnost je neuvěřitelně zajímavá, pestrá, je tam strašně moc míst, kde člověk říká, aha, tady to funguje úplně skvěle. Zase na druhou stranu tam nejsou místa, kde to funguje úplně skvěle a zase se vrátím k tomu, že když jsem se vrátil zpět do České republiky, tak jsem si říkal, tady nejsou takové extrémy. Ta společnost tak nějak jako funguje úplně normálně a nenarážím tady na, na takové obrovské rozdělení společnosti jako, jako ve Spojených státech. To možná by američanům také prospělo, kdyby spolu víc začali mluvit. Říká reportéra novinář David Myřejovský, dneska byl hostem radiožurnálu, tak děkuji za to a ať se vám daří. Děkuji za pozvání, pěkný den. Lucie Výborná, přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.